první trénink byl pozitivní. Hráli jsme fotbal, že jsme si to hned ošahali a teď nás sice čeká ta ne tak zábavná část příprava, ale až vypukne samozřejmě liga, tak na to se těšíme všichni, nejenom já. No, já jsem neměl přípravu ani ve Fulhamu, ani v Gentu. Vlastně já jsem vždycky přišel, když už začínala pomalu liga, takže si myslím, že tohle pro mě bude výhoda a vždycky je lepší, když ten měsíc si člověk hrábne a potom z toho může těžit, že jo? Než když to dohání v průběhu a musí jakoby zvedat se v zápasech, tak je lepší, když připravený samozřejmě. Já si nemyslím, že jsem ztratil rok a půl fotbalového života. Já si myslím, že takhle mě z Fulhamu nikdo nevyháněl a kdyby jsem chtěl, tak jsem tam mohl zůstat a já jsem nepočítal s tím, že tam přijdu první rok a odehraju každý zápas. A ono, já jsem velice sice moc nehrál, ale myslím si, že jsem tam odehrál kvalitní utkání, když to bylo v pohárech a nemyslím si, že bych se za to měl stydět, ale rozhodl jsem se odejít a rozhodně toho nelitu. Já nechci vůbec, aby to znělo jako kliše, nebo to, co říká každý, ale myslím si, že to jsou prostě jak životní, tak fotbalové zkušenosti. Hrál jsem na plných stadionech, trénoval jsem s výbornýma hráčema a já nevím, myslím si, že každému to asi dá něco jiného, ale já to beru pozitivně a věřím, že ty zkušenosti, co jsem tam nabyl, tady zúročím. Teď jsem tady a chci udělat to nejlepší pro Slávy a rozhodně to neřeším tak, že jestli Fulham nebo Gent bylo špatně. Znám tady pár kluků samozřejmě. Třeba Latyho, Lukáše Jarolíma, se Standou Vlčkem ještě jsem hrál. S Hubem, znám tady kluky. No já když jsem přišel na hřiště a rozlít jsem se okolo sebe a viděl jsem, že jsem jediný v trenkách, tak jsem věděl, že přijde tato otázka a asi máma mi nebyla, jinak bych si potom něco vzal. Já si myslím, že všichni věříme, že to bude lepší. Tam se nějakým způsobem nezadařilo ty poslední 4 kola, ale předtím to vypadalo dobře. A my víme, že ta zimní pauza je dost dlouhá na to, abychom se připravili kvalitně. A teď bude záležet na tom, jak začneme na jaře a od toho se to odvine. Ale už asi nekouká nikdo na to, jak to bylo na podzim.